Tak dobrý večer, dobrý podvečer. Jsem moc ráda, že teď tady s vámi můžu strávit hodinu povídáním o aplikacích pro výuku různých vyučovacích předmětů. Budeme mluvit o aplikacích mobilních, tak jak jsme anoncovali, ale přišlo mi škoda nepřipomenout i aplikace, které jsou aplikace online, takže jsou to aplikace, které nemusíte instalovat a stahovat. Někdy se to třeba hodí a hodí se o nich vědět a určitě se o nějakých zmíníme. Tak, já jsem Petra Boháčková, učím na základní škole doktora Edvarda Beneše v Praze 9 v Čakovicích, učím fyziku a angličtinu a na téhle základní škole také dělám zástupkyni. Dneska bychom si měli povídat o různých výukových aplikacích, vlastně o využití nějaké nějakých ICT zařízení v našich hodinách. A já si neodpustím, řekněme, trošku teoretický úvod o tom, jak bych se měla rozhodovat, kdy ICT do své hodiny zařadím a z jakých důvodů, co tím sleduji a na jaké úrovni. K tomuhle rozhodování mi pomůže model SUMMER. Když se podíváte na ta silně vytištěná slova a jejich začáteční písmena, tak asi pochopíte, podle čeho se tahle model jmenuje. Tvoří ho, řekněme, čtyři úrovně, čtyři části, substituce, rozšíření, modifikace a redefinice. Pokud si to řeknete anglicky a přečtete si ta první písmena, tak máte název toho modelu SUMMER. První část toho modelu mluví o nahrazení. Tady je ICT využito jen jako náhrada tradičních materiálů, náhrada tužky a papíru. Typickým příkladem toho, jak využít ICT na úrovni nahrazení, je, že využijete například Word a napíšete text ve Wordu. Nedochází k žádné úpravě cílů, cíle jsou pouze ty tradiční, které všichni známe. Rozšíření. Tady už je v tom materiálu, který za pomoci ICT vytvořím, už je vložen nějaký rozšiřující prvek, který by za pomoci tradiční metody, za pomoci tušky a papíru třeba vytvořit nešel. Typickým příkladem je třeba text ve Wordu, který obohatíte o nějaký odkaz. Proklikávací kliknu, žák se může potom podívat na tu adresu, kterou mu chci ukázat. Další částí je modifikace. Tady už můžu pomocí prvků ICT nebo prostředků ICT nějakým způsobem upravit cíle výuky. Mohou tady vznikat různé nové výstupy a v téhleté fázi je už výrazně podpořena vzájemná spolupráce žáků a učitele. Nejde jenom o spolupráci žáků a učitele, řekněme, že žáci pracují na nějakém zadání, učitel jim zadání, tu jejich práci okomentuje, případně nějak doplní, zase to těm žákům vrátí a žáci potom pracují zase na té práci dál. Kdybych tady měla mluvit o nějakých aplikacích nebo o nějakých online aplikacích, které v téhleté fázi využijete, tak asi první musím zmínit nějaké možnosti psaní blogů, tak třeba WordPress, kdy žáci třeba píší zápis místo, aby ho psali do sešitu, tak si ho třeba napíší na blog, respektive napíší shrnutí po nějakém celku třeba. Žáci si mohou vytvářet třeba webové stránky. Každá skupina má třeba za úkol vytvořit určitou část těch webových stránek a podobně. Tohle to by byla modifikace. A redefinice je potom, vlastně bych mohla říct, něco jako úplná změna. Tady vznikají výstupy, které by už bez prostředků ICT vůbec nebylo možné
dosáhnout, nebo třeba si vůbec jako definovat. Tady žáci třeba využívají nějaké online kurzy, řekněme Moodle kurzy nebo Google Classroom, kde mají materiály, které třeba předtím vytvořili, ale mají je dostupné teď kdykoliv, kdy budou chtít se na ně podívat. Říká se tomu, že jsou dostupné 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. A tady je spolupráce podpořena i tím, že tady spolupracují skupiny mezi sebou a samozřejmě s učitelem. Když bych měla třeba uvést nějaký příklad práce, která by mohla patřit do téhleté fáze nebo části redefinice, tak by to mohla být práce na projektu, kdy na projektu pracovaly dvě třídy, jedna třída, řekněme, běžné základní školy, třeba byly to páťáci, a jedna třída školy speciální. Ta spolupráce probíhala na podzim, hledali jsme nějaké téma, čeho by se to mohlo týkat, a vlastně domluvili jsme se, že děti z běžné základní školy by mohly naučit a vytvořit nějaký učební materiál pro děti z té školy speciální o Halloweenu, právě protože se blížil, právě protože jsme pracovali na podzim. Tak žáci z té běžné základní školy vyhledali informace o Halloweenu. Ty informace jsme teda výrazně zkrátili. Vytvořili jsme takové jednoduché, krátké věty, které jsme potom i překládali do angličtiny, protože vlastně tahle ta tvorba probíhala v hodinách angličtiny. Takže měli jsme věty ve smyslu Halloween se slaví 31. října, nebo ten den se lidé oblékají do různých kostýmů. Tyhle věty jsme do jedné aplikace, o které budeme mluvit za chvilku, jsme zapsali česky a zapsali jsme anglicky, takže na stránce byla věta v češtině a věta v angličtině. A ta aplikace, o které zase za chvilku budeme mluvit, tak umožňuje i to, že je možné do toho, co tvoříte, přidat zvuk. Takže my jsme vlastně ještě ke každé té větě tu větu přečetli česky, vložili jsme zvuk a přečetli jsme ji anglicky. A to jsme tam také vložili. Tak, takhle připravenou knížku o asi 10 stránkách, protože jsme měli asi tak 10 vět, jsme odeslali do té školy speciální a tam si žáci tak, jak dokázali, buď jenom přečetli to, co tam bylo česky, nebo přečetli, co tam bylo anglicky, nebo slyšeli, poslechli si to, co tam bylo česky nebo anglicky, tak, jak to zvládli, a rozhodli se, jak tu jednotlivou stránku budou ilustrovat. Takže třeba na té stránce, kde bylo napsáno, že Halloween se slaví 31. října, tak třeba nakreslili, nevím, list z kalendáře, nebo třeba kalendář, nebo napsali 31. října. Měli možnost si i vybrat, jakým způsobem tu knížku budou ilustrovat, jakou technikou, takže někdo využil jenom pastelky nebo fixy, ale byla třeba skupina, která se rozhodla, že bude vyrábět 3D modely. To znamená třeba tam, kde bylo napsáno, že se dýně vyřezává do tvaru lucerničky, tak vzali dýni a vyřezali tam ten obličej a vyfotili a pak vložili tu fotografii do té knížky. Tahle ta práce, tahle ta spolupráce by asi nebyla možná bez toho, aniž bychom použili prostředky ICT. Rozhodně bychom asi nebyli schopni do nějaké papírové knížky nahrát zvuk například. Nebo to, že jsme si tu knížku dokázali poslat online, nebo sdílet online, to by asi také bez prostředku ICT nešlo. Takže tohle může být příklad redefinice, příklad spolupráce mezi dvěma různými třídami nebo dvěma různými školami,
Já tady jenom zmíním to, že pokud byste chtěli spolupracovat s školami v zahraničí, tak se podívejte na možnost spolupracovat v programu eTwinning. Najdete eTwinning.net, eTwinning.cz. Podívejte se, to je prostředí, kde můžete vyhledat partnery a můžete pracovat na nějakém projektu online. A určitě, pokud byste se obraceli na ten model Summer a vyhledávali, v které fázi nebo v které části toho modelu, tak při takovém tak při takové spolupráci se určitě budete pohybovat v části modifikace nebo redefinice. Co bych ale měla říct, než tehle ten slide úplně opustím, je, že tady není nic špatně. I když teda vypadají, jako by ty spodní části byly málo, nebo tvoří to takový dojem, tak není to pravda. Prostě když víte, proč v té které hodině jste ICT použili na té které úrovni, je všechno v pořádku. Prostě potřebuji s dětem rychle sdílet nějaký text, napíšu ho nebo nevím, ho okopíruju, vytisknu, děti s ním můžou pracovat. Proč bych nepoužila ICT jenom na úrovni substituce? Jen musím vědět, že jsem na úrovni substituce. A jsem tam proč. Když si budete hodiny připravovat a budete přemýšlet třeba do jaké fáze summer modelu se chcete dostat, nebo se rozhodnete, že z nějakého důvodu ICT v hodině chcete použít, možná vám bude vrtat hlavou, kde vezmete aplikace, anebo jste třeba už unavení z toho, že používáte pořád jednu aplikaci dokola a chtěli byste použít třeba nějakou aplikaci jinou, tak k summer modelu bych vždycky doporučila se podívat na něco, co se jmenuje asi jenom iPedagogy Wheel, anglicky, česky bychom mohli říct kolo iPedagogiky. Tohle kolo iPedagogiky před několika lety vytvořil australský učitel Alan Carrington. A jak z toho názvu asi cítíte, tak první kolo s aplikacemi byly aplikace pro iPad. Ale on postupem času vytvořil i další kolo s aplikacemi pro Android. Jak se s tím, a on ty kola, protože nic nezastarává tak rychle jako aplikace, tak on ta kola čas od času renovuje. Vidíte, že tohle to už je verze 5 a kopírovala jsem tady verzi 5 pro Android. Vyhledáte jednoduchým vyhledáváním iPedagogy Wheel. Alan Carrington byl několikrát i v České republice, navštívil Západočeskou univerzitu, takže tam určitě taky vyhledáte nějaké další informace. No a jak s tímhle kolem pracovat? Tak když se podíváte na vnější kruh, tak tam takový ten šedivý, tak tam vidíte model Summer, takže zase můžete si vybrat úroveň, na které se chcete pohybovat a můžete se podívat do toho hned vedlejšího kruhu, mírně vnitřního, tam, kde jsou ty aplikace a vybírat si a vyzkoušet si aplikace, které se do téhleté fáze hodí. Pokud byste chtěli se zaměřit na Bloomovu taxonomii vzdělávacích cílů, tak se podívejte do toho téměř vnitřního kruhu. Je to ten barevný kruh, který obsahuje ty začátky výsečí. Tam určitě najdete ta známá slova, jedno z nich je například zapamatovat si, to je v tom v té světle zelené výseči. Takže pokud byste se v Bloomově taxonomii chtěli pohybovat na téhleté úrovni, zase podívejte se a můžete si vybrat některou z těch aplikací, která tam je uvedena. Pokud byste se podívali na webové stránky, které jsou tady na tomhletom slajdu uvedeny, anebo vám na konci toho povídání, až bude čas na otázky, můžu dát odkaz do chatu potom, tak tam najdete tehle plakátek klidně ke stažení, k vytištění, můžete si ho vytisknout a můžete ho mít kdykoliv k dispozici, může viset v kabinetu, nebo ho můžete nosit sebou. A když se budete po večerech doma nudit, což se vám určitě běžně stává, tak můžete si vybrat nějakou aplikaci a vyzkoušet si, jak si taková aplikace funguje a pak třeba se žáky nějakým způsobem použít.
Takže nezapomeňte, pokud budete chtít používat aplikace nebo ICT ve vašich hodinách, mějte na paměti, proč ho používáte, případně na jaké úrovni summer modelu se pohybujete a takové vodítko, které aplikace používat v různých fázích vám může poskytnout iPedagogy Wheel. No a pojďme se teď podívat, co vlastně můžete dělat s každým tabletem. Každý tablet teď zřejmě asi se moc nespletu, když řeknu, že docela dobře fotí. Když se bavím o zařízeních se systémem iOS, tak v fotografiích, pokud kliknete na fotografii a dáte vpravo nahoře upravit, tak dostanete, vidíte tam hned takové tři tečky a když kliknete na tyhle ty tři tečky, tak tam je možnost anotovat fotografii. Takže hned v těch úpravách té fotografie, pokud máte zařízení se systémem Android, tak tam to asi záleží na tom, jaké zařízení máte. Do některých se asi budete muset stáhnout aplikaci, která anotaci fotografii umožňuje. V každém případě, ale potom můžete do té fotky psát. No a co do té fotky můžete psát, tak můžete samozřejmě jet někam na výlet, tam vyfotit, nevím, třeba barokní stavbu a můžete popsat barokní stavbu s tím, že zakroužkujete, zvýrazníte, ukážete nějaké barokní prvky, to pak můžete žákům se žáky sdílet. A nebo to můžete udělat obráceně, když už tu barokní stavbu vyfotíte, tak pak ji můžete... Pokud máte zařízení se systémem iOS, tak za pomoci AirDropu poslat do zařízení žáků a můžete jim zadat úkol, popiš, ukaž, zakroužkuj ty znaky, co dělá baroko barokem. Pokud byste tohle dělali v zařízení se systémem Android, zase to záleží na zařízení, ale pravděpodobně byste tu fotografii museli nejdřív nahrát někam do cloudu a pak nechat žáky tu fotografii stáhnout. Ale můžete to udělat, zadání může být úplně stejné. Já jsem se tady snažila vyfotit nedostavěný gotický chrám v panenském Týnci, velmi zajímavé místo. Obtáhla jsem geometrický tvar, který mi připomínal obdélník, takže třeba na matematiku, na angličtinu, můžete klidně použít a je to velmi jednoduché, velmi efektní využití fotografie. Můžete třeba žákům diktovat, pokud byste třeba měli cizí jazyk, tak můžete diktovat v cizím jazyce, vezmi červenou tušku a červenou tuškou označ to a to třeba. Bílou tuškou se v tom a v tom rohu té fotografie podepiš. A tak dál, a tak dál. Žáci vám takovýhle, řekněme, test mohou zase vrátit zase za pomocí AirDropu nebo tím, že nahrajou na nějaké cloudové úložiště. A vy máte hezký důkaz o tom, že žáci v hodině pracovali. Tohletu aktivitu vlastně a vlastnost tabletu můžete využít vlastně v kterémkoliv předmětu. Tak. Pojďme se podívat na aplikaci, která je aplikace mobilní. Je to aplikace, kterou si musíte do svého zařízení stáhnout. Existuje pro zařízení se systémem iOS a existuje pro zařízení se systémem Android. Je to aplikace, která samozřejmě původně nebyla určena pro vzdělávání. Asi z názvu odhadnete, že se jedná o aplikaci, kde můžete s fotografií tvořit koláže. Ale my můžeme dát nějaký pedagogický rozměr. V podstatě všechno to záleží jenom na tom, jaký máme nápad a jak tu aplikaci v našich hodinách využijeme. Jsou tady různé možnosti. Můžete se, když se podíváte na druhý, řekněme, řádek zhora, tak uprostřed jsou takové dva modré obdélníky, freestyle, pokud na ně kliknete, otevře se před vámi takováhle bílá obrazovka, kde je napsáno klikni kamkoliv, aby si přidal fotografii.
tak vy to uděláte a dostanete takovýhle vlastně přístup k vaší fotogalerii, kde můžete jednoduchým pokliknutím na fotografie, které chcete vybrat, ty fotografie vybrat. Tady bych se zdržela chviličku u té ikonky toho fotoaparátu. V podstatě snad skoro každá aplikace mobilní, která pracuje s fotografiemi, vám nabízí možnost tu fotografii vytvořit přímo v té aplikaci. Já tady předtím trošičku varuji. Může se stát, že některé z těch aplikací umožní to vyfocení jenom do té aplikace a vy tu fotografii nemáte uloženou v vaší fotogalerii. To někdy může chybět, třeba když s tou fotografií pracujete, pak už ji třeba nechcete v té galerii, v té vaší koláži použít, tak ji smažete a pokud ji nemáte uloženou v té fotogalerii, tak už se k ní nikdy nedostanete. Tak já bych doporučila vyfotit fotografie normálně fotoaparátem a mít je uložené ve fotogalerii a pak jenom takhle vybírat. Tak, u téhle aplikace si musíte dát pozor, když chcete té aplikaci říct, ano, takhle to udělej, tak hledáte někde nějaké odškrtávátko, tady ho vidíte vpravo. Nahoře jsou vybrané dvě fotografie a vy je chcete použít, kliknete tady na tohleto odškrtávátko. Ty fotografie se sami rozmístí nějak na té ploše. Vám se ale to rozmístění samozřejmě nemusí líbit a taky se vám nemusí líbit, jak veliká fotografie, jak veliké ty fotografie jsou. To všechno můžete napravit nebo opravit, to znamená jednoduchým přetahováním je můžete přesunout na jiné místo. Pokud vezmete dva prsty, dáte od sebe nebo k sobě, tu fotografii můžete zvětšit nebo zmenšit. Můžete různě naklánět tak, jak je vám libo, a různě přesouvat. Když se podíváte tady na tu druhou fotografii, tak leží ten kosatec přes, řekněme, tu fotografii třídy. Tahle aplikace umí pracovat ve vrstvách. To znamená, já můžu přesouvat ty dvě fotografie ze předu dozadu. To znamená, můžu zařídit, aby ta fotografie toho kosatce ležela pod tou fotografií té třídy. To udělám jednoduše tak, že na jedné z těch fotografií podržím prst a ona půjde buď dopředu nebo dozadu. Tak ještě si povšimněte takového šedivého řádku, který je ve spodní části té obrazovky. Tak teď bychom klikli na to první, na tu první ikonu. Je to taková, řekněme, mřížka. Protože se může stát, že někomu se nelíbí, když ty fotografie jsou takhle neuspořádané na té ploše. Každá natočená nějak jinak a se nám to, tohle uspořádání se nám nemusí líbit nebo se nám nemusí hodit. Tak pokud kliknu na tu mřížku, tak ta aplikace sama pozná, s kolika fotografiemi pracuje a uspořádá ty fotografie nebo nabídne mi uspořádání těch fotografií do mřížky. Já jsem tady jednu z těch možností vybrala, ty fotografie se tak sami uspořádají. Když bych chtěla to pořadí těch fotografií obrátit, to znamená třeba mít tu květinu v té spodní části, tak zase stačí tu fotografii vzít, přetáhnout a oni si ty dvě fotografie vymění místo. Všimněte si, že zhruba uprostřed nebo nad těmi nabídkami těch jednotlivých uspořádání do mřížek jsou ještě dva jezdce. Ten první mi říká, jak silné okraje té mřížky budu mít a ten druhý jezdec mi umožní zaoblit okraje. No a vy už víte, že když chcete tahle aplikaci říct, aby něco použila, že takhle to uspořádání chcete, hledáte nějaké odškrtávátko, které zase vidíte vpravo nad těmi mřížkami. Tak. Další možnost, kterou máte, tak zase byste ji hledali v tom šedivém spodním řádku, tak vedle fotografií můžete přidávat i nálepky. Tu se někdy může hodit. Nálepky jsou tady v různých takových pecích, tematicky připravených. Některé z těchto sad nálepek jsou placené, ale jiné jsou zadarmo a určitě si vystačíte jenom s těmi, které jsou zadarmo. Já jsem tady vybrala třeba dvě nálepky, jedna z nich je smajlík a jedna z nich je bublina. Všimněte si, že mám zase
Ze smajlíka s těmito nálepkami se pracuje úplně stejně jako s fotografiemi. Pokud je chci vybrat, hledám odškrtávátko, vidíte ho tam zase vpravo a to rozmístění a umístění těch smajlíků nebo té bubliny prostě záleží na tom, kam si ho umístíte, zase tažením prstů, zase zvětšením, zmenšením za pomoci dvou prstů. A někdy by se mohlo stát, že ta bublina bude třeba pod tím obrázkem, tak zase, když přidržíte prst na té bublině anebo na té fotografii, vymění si místo vpředu, vzadu, ve vrstvách. No, jak využít obyčejný smajlík? Tak teď nevím, proč nám to takhle přeskočilo. Tak, jak využít obyčejný smajlík v takovéhle aplikaci? Tak třeba, když pracujete na tom e-tuningovém projektu, to znamená na projektu mezi dvěma třídami, může to být i třeba ze zahraničí, tak by se asi ti žáci, kteří na tom projektu pracují, měli nějakým způsobem seznámit, měli by se představit. A my třeba jsme tuhletu aplikaci využili takhle. V té fázi představení se žáci o sobě napsali nějaké krátké texty, úplně kraťoučké, to, co zvládli. Ahoj, já jsem Petra, je mi tolik a tolik let, nosím brýle, mám krátké vlasy, a mám moc ráda kosatce a nesnáším školu. Tohle samozřejmě nikdo nenapsal, všichni školu mají moc rádi. Tak, k tomu svému dopisu, k tomu svému představení vytvořili žáci koláž. Mluvili tam o věcech, v tom dopise mluvili o věcech, které mají rádi. To znamená třeba o květinách a o kosacích. K věcem, které mají rádi, dali smajlíka. K věcem, které rádi nemají, tak mohli najít třeba nálepku palce nahoru. Máme palec nahoru, ale když ho obrátíte, máte palec dolů, takže třeba tím naznačit, že nějaké věci rádi nemají. No a tohle, ten dopisy a koláže jsme sdíleli s tou partnerskou třídou. Děti v partnerské třídě si přečetly ty dopisy a jejich úkolem bylo přiřadit dopis a najít k němu odpovídající koláž. Tímhle způsobem velice jednoduše se dokázali seznámit. Takže jenom fotografie a jenom případně smajlíci, mračlíci, případně jiné nálepky a hned máte nějakou aktivitu, kterou můžete si žáky dělat. Fotografie a nálepky jsou určitě fajn, ale asi by se nápady na využití v hodinách a ve výuce rychle vyčerpaly. Ovšem tahle aplikace umí ještě jednu věc. Pokud zase pojedete po té šedivé lince, která je dole, tak vedle fotografií a nálepek uvidíte ještě dvě písmenka, což je vlastně přidání textu. To myslím, tu aplikaci, její využití zase zmnohonásobí. Pokud si vyberete to zadání textu, kliknete na ta písmenka, objeví se vám klávesnice a vy zapíšete ten text, který chcete do té koláže vložit. Je tam nepřeberné množství, je tam velké množství fontů, jakým můžete psát. Upozorňuji na to, že ne všechny fonty píšou správně česky. Háčky, čárky nad písmeny někdy se nezobrazují pěkně, ale je tam opravdu velké množství fontů, takže si rozhodně vyberete i ty fonty, které píšou správně v češtině. Pokud učíte cizí jazyk, není co řešit. Můžete změnit barvu písma, můžete změnit pozadí za tím písmem. A případně můžete volit zarovnání toho textu. No a vy víte, že zase hledáte odškrtávátko, pokud ho použijete, tak klávesnice zmizí a zbyde vám text. Vy s tím textem můžete zacházet úplně stejně, jako byste zacházeli s jakoukoliv fotografií nebo nálepkou, to znamená, můžete ho umístit na místo, kam chcete, můžete ho natočit, zvětšit, zmenšit, tak, jak potřebujete.
Takže s ním můžete na té fotografii prostě pohybovat. Když se podíváte na tu fotografii, která je vpravo, tak tam jsem ten text, který jsem napsala, vložila do té bubliny, takže vlastně můžete tuhletu aplikaci použít jako takovou pro takovou jednoduchou tvorbu komiksu. No ale to určitě není všechno. Můžete tuhle aplikaci použít pro nějakou koláž fotografií, které jste nafotili zase třeba během školního výletu. Může to být sada fotografií, které znázorňují třeba nějaký postup při výrobě něčeho, třeba nějaký recept. Vy jako učitel nebo třeba žáci navzájem mohou ty obrázky, které znázorňují ten postup, schválně dát ve špatném pořadí, pak si mohou ten recept sdělovat, třeba zase v cizím jazyce, a mohou označovat nebo případně přetahovat ty obrázky do správného pořadí. I když myslím, že tady by to asi bylo spíše v tom smyslu, že by k jednotlivým obrázkům zapisovali čísla, než aby ty obrázky přetahovali, což by asi v tomhle případě bylo dost práce. Určitě vás napadne další využití ve vašich předmětech. Napadá mě, když se dívám na tu květinu, tak mě napadá využití třeba v přírodopise, kdy můžete vytvářet herbář, nechat žáky vytvářet herbář. Žáci mohou vyfotit jednotlivé části těch rostlin, zapisovat názvy těch rostlin, mohou popsat i krátce třeba, kde ta rostlina roste nebo kde ten nález té rostliny udělali. Zase velké množství možností. Můžete ten text tam, nebo třeba můžete do té využít pouze tu funkci textu. Na některá místa umístíte text a budete chtít, aby žáci třeba v okolí anebo ve třídě vyfotili něco, co za pomocí toho textu doprovodí. Mohou tam být nějaká anglická slovíčka, žáci vyhledávají zase třeba ve třídě doma nebo v okolí školy právě ty věci, které tam jsou zapsané třeba anglicky, a vyfotí je. Takže to je využití aplikace, která je mobilní, která je pro oba dva systémy, o kterých mluvíme, iOS a Android, a nebyla původně určena pro výuku. Taky si všimněte, že ta aplikace v podstatě nemá žádný obsah, asi ne úplně správně, ale když o nich mluvím, tak o nich mluvím jako o prázdných aplikacích, o aplikacích, které musíte naplnit svým vlastním obsahem. A vlastně mám tyhle aplikace radši než aplikace, které už obsahem naplněné jsou, protože ty většinou umožňují jenom prostě jednu funkci, nevím, pro cvičování matematických úkonů. Ale do téhleté aplikace nebo do těch prázdných aplikacích já vlastně, nebo žáci, kteří je naplňují tím obsahem, si mohou vložit vlastně cokoliv, a jenom záleží na tom nápadu, jak tu aplikaci využiju. Říkám, že mám ráda ty aplikace, které jsou prázdné, ale neudržím se, abych vám neukázala jednu aplikaci, kterou využijete v přírodních vědách, a je to rozhodně aplikace, která už je obsahem naplněná. Nicméně myslím, že tahle aplikace může být zajímavá i pro ty z vás, kteří učíte třeba humanitní předměty, je fajn o ní vědět. Je to aplikace FIFOX, je to mobilní aplikace, to znamená, dá se stáhnout do zařízení se systémem iOS a se systémem Android. A je to taková aplikace, kterou když spustíte, tak ona vám jakoby prohlídne vaše zařízení a zjistí, jaké senzory vaše zařízení obsahuje, a nabídne vám s těmi senzory udělat nějaká měření nebo nějaké pokusy. Když si tady prohlídnete, to je print screen udělaný z mého tabletu, tak ty fyzikální veličiny nebo ty pokusy, které jsou napsané tak jako bílé, tak ty moje zařízení zvládne, ale když se třeba podíváte do té spodní části té obrazovky, vidíte tam pokusy nebo měření, které jsou takovou šedivou barvou, tak tyhle senzory v mém zařízení chybí a není možné tehle ten pokus nebo tohleto měření svým zařízením provést. Tak já se tady kliknu třeba na měření tlaku. Když kliknete na měření tlaku, tak se před vámi otevře takovýhle
jen obdélník, kde na svislé ose máte tlak v určitých jednotkách, na vodorovné ose čas, a pokud kliknete v pravém rohu na ten trojúhelník, který obvykle znamená něco spustit, tak se spustí měření a do toho grafu začnou zaznamenávat naměřené hodnoty. To měření můžete nechat běžet, jak dlouho chcete. Můžete ho zastavit, takže zase kliknete na ty dvě čárky, které tam jsou, a měření se zastaví. Graf si můžete potom různě přibližovat a můžete se učit s žáky nebo ukazovat žákům, jak se odečtou hodnoty z grafu. No a pokud je nechcete úplně trápit, tak jim můžete ukázat i to, že pokud kliknou na nějaký bod v tom grafu, tak hodnotu naměřeného tlaku a času se dozvědí přímo při kliknutí na tu část toho grafu. Tahle aplikace umí ještě další věci. Podívejte se vpravo, jsou takové tři tečky vpravo nahoře. Když si na ně kliknu, tak tohle je pro zřejmě zajímavé pro lidi, kteří třeba úplně neinklinují k fyzice nebo k měření nějakých přírodních, k výuce, nebo nemají rádi přírodní vědy a chtěli by ale o těch experimentech a o tom měření něco vědět. Takže pokud kliknete na informace k experimentu, dostanete různě obsáhlé informace k experimentu. Někdy je to jedna věta, ale někdy je to třeba celý odstavec nebo ještě delší informace. V každém případě ještě vás to o tom může odvést na Wikipedii, takže další informace ještě můžete získat. Dál můžete exportovat data, dál můžete sdílet screenshot, to už si tam asi dokážete přečíst. Takže myslím si, že tahle ta aplikace, ač je to aplikace z kategorie už naplněných obsahem, tak může být zajímavá třeba právě proto, abyste se podívali, jaké senzory nebo jaká měření můžete provádět s vaším mobilním zařízením, ať už telefonem nebo tabletem, je možné nainstalovat do obou. A pak si můžete hrát třeba s tlakem, můžete položit otázku, a jakže jsme si to říkali v tom zeměpise, co se to děje s tlakem s rostoucí nadmořskou výškou. A když nebudou žáci vědět, tak si to můžou ověřit. Třeba tak, jako jsme to ověřovali my, když jsme pořádali loni letní školu s iPadem, to znamená, přivázali jsme mobilní zařízení k několika balónkům naplněným heliem a pustili jsme do určité výšky, až kam jsme si troufli. A pozorovali jsme potom v téhle aplikaci naměřené hodnoty a viděli jsme, co se děje s tlakem, když roste nadmořská výška. Tak. Na začátku našeho povídání jsme mluvili o tom, že jsme vytvářeli knížku o Halloweenu. Použili jsme tuhle aplikaci, to je aplikace Book Creator. A tady už se dostáváme na pomezí mobilních aplikací a na pomezí aplikací, které jsou online. Aplikace Book Creator je možná stáhnout do zařízení se systémem iOS. A pokud jde o systémy Android, tak někdy v nabídce Google Play je a jindy ne, nevím, na čem to záleží, ale vím, že výrobce téhleté aplikace již teď začíná prosazovat právě tu online verzi, takže bookcreator.com. S tím dokážou pracovat všechna zařízení, stačí do prohlížeče vašich zařízení napsat tuhletu webovou adresu a dostanete se k něčemu, co bude vypadat stejně, jako si teď tady ukážeme, jen budete pracovat online a ne ve stažené aplikaci. Když budete pracovat online, budete se tam muset přihlásit, to znamená vytvořit si účet, heslo, e-mail. První stránka, když si tuhletu aplikaci otevřete, tak první, co vás čeká, je, že si vyberete tvar té knihy. Já jsem řekla vlastně název té aplikace Book Creator, tak asi rozumíte tomu, že v téhle aplikaci tvoříte knížky. Něco, co vypadá jako knížka. Jaký tvar té knihy zvolíte, záleží jenom na vašem osobním vkusu. Jen pokud byste pracovali se žáky ve skupinách,
A potom měli záměr spojit ty práce těch skupin do jedné nějaké třídní knihy o nějakém tématu, tak se musíte s těmi skupinami domluvit a musíte si odsouhlasit jeden tvar té knihy. Tak, pokud si ten tvar vyberete, kliknete na něj, tak první, co tvoříte, je vlastně obálka. Všimněte si to, co tvoříte, je napsané v té horní části cover obálka knihy. Tak, co všechno na tu obálku můžete přidat? Kliknete na plus a hned to zjistíte. Můžete přidat fotografii, můžete přímo v té aplikaci fotit. O tom už jsme mluvili, proč tohle to úplně nedoporučuju, ale samozřejmě to záleží na vás. Je tam další možnost, co můžete s tohle aplikací dělat. Můžete využít pero. Tím perem můžete psát, ale taky můžete kreslit. Můžete přidat text a výborná možnost, co tuhle tu knížku povyšuje na zajímavou výukovou aplikaci, je přidat zvuk. Tak pojďme se podívat, co se stane, když přidám text. Ten text napíšu, zůstane mi takhle vybraný v modrém rámečku, to znamená, že s ním můžu něco dělat. A co všechno s ním můžu dělat, to se dovím potom, když kliknu na to i, což znamená inspector, vedle toho pluska vpravo nahoře. Tak s textem můžu dělat to, že ho zvětším, případně ho zmenším. Můžu použít tučné písmo kurzívu či písmo podtržené. Když si kliknu na font, tak dostanu velkou nabídku fontů, které můžete využít. Můžu změnit barvu toho písma, můžu změnit barvu pozadí toho písma a můžu zapnout takovou zajímavou funkci, kterou je stín za tím textem. Vypadá to potom trošku jako plasticky. To písmo jakože plasticky tam vytvořené. Můžu ten text zarovnávat vpravo, vlevo, na střed, jak potřebuji. A další možnost je přesunout dopředu nebo dozadu. To znamená, i tahle ta aplikace mi dovoluje pracovat ve vrstvách, což se mi taky může hodit, když zase třeba bych chtěla mít ten text přes nějakou fotografii. Samozřejmě se můžu splíst a tahle ten text nechci na té obálce použít, tak je tam ještě ta možnost smazat. Tak, když kliknu na to plus, další možnost bylo přidat fotografii. Všimněte si, že se tam přidá takhle zase v modrém rámečku, to znamená, je vybraná, já s ní můžu pracovat. Kdybych s ní chtěla dělat nějaké další věci, kliknu si na to písmeno i, ale takhle vybranou fotografii já můžu posunovat po té stránce, můžu ji zvětšovat, zmenšovat, případně ji zase můžu nějakým způsobem natočit. Když si vyberu tu možnost pero, tak dostanu takovouhle nabídku. Já jsem tady kreslila kytičku jenom černou barvou, ale když bych si klikla na ten černý terčík zase v té pravé části, tak si můžu vybrat z barevné škály. Můžu si vybrat tloušťku té čáry, když si kliknu na tu tušku, můžu gumovat, můžu nějakým způsobem tam vkládat smajlíky, i když tohle není úplně vkládat smajlíky, ale je to takové razítkování za pomoci smajlíků. A pokud jsem s tím svým obrázkem spokojená, tak kliknu na hotovo, done. A všimněte si, jak se ten obrázek tam vloží. Vloží se zase jako ta fotografie předtím, to znamená, já s ním zase můžu nějakým způsobem posunovat po té stránce, zvětšovat ho, zmenšovat ho, nebo ho třeba můžu položit přes tu fotografii. Pak bych asi musela řešit tu práci ve vrstvách, to znamená buď fotografii dozadu, nebo květinu bych musela přesunout dopředu. To bych zase udělala tak, že bych klikla na toho inspektora a vybrala bych nabídky přesunout dopředu nebo dozadu. Jedna z těch výborných možností, kterou tahle aplikace umožňuje, je právě to přidání zvuku. Zase klikla bych na plus, vybrala bych přidat zvuk a otevře se mi tahle ta nabídka s tím červeným terčíkem, kliknu na něj a 3, 2, 1 a můžu nahrávat. Nahrávku ukončím, vložím ji na tu stránku, vypadá trošku jako reproduktorek, zase ho po té stránce můžu přesunout kam chci nebo kde potřebuji. Takže třeba v té naší knize o Halloweenu, kde byly ty věty v češtině, věty v angličtině, jsme vždycky ten reproduktorek posunuli vedle té české věty nebo vedle té věty anglické. Tak a jak pak se tahle ta aplikace, zvláštní, že se to vždycky vrací,
na tuhletu stránku. Jak pak se tahle aplikace může sdílet? Tak může se sdílet tak, že ji uložím ve formátu EPUB. Pokud používáte čtečky i knih, tak pravděpodobně si stahujete knihy v nějakém formátu. Jeden z nich může být EPUB, jiný třeba MOBY. Zařízení se systémem iOS a myslím, že nově i Kindle mohou pracovat s formátem EPUB, to znamená, když si tohle ten obrázek uložím v tomto formátu, když si tuhle tu knihu uložím ve formátu EPUB, tak pak ji můžu v té čtečce otevřít a můžu si ji číst, obracet stránky. Pokud tam je nějaké video nebo nějaký zvuk, tak když na něj kliknu, tak ho mohu přehrát. Tuhle knížku můžu exportovat taky jako PDF, tady bych samozřejmě ale přišla o ty funkce toho zvuku třeba nahraného, ale můžu ji v PDF-ku exportovat, možná ji vytvářím předtím už s tím záměrem, takže neobsahuje žádné zvuky nebo videa. Výborná možnost je exportovat jako video, to znamená, tahle knížka se mi uloží do fotogalerie jako video. Znamená to, že ty jednotlivé stránky jsou jakoby jedna po druhé přehrávány. Podle toho, kolik je tam textu, tak čím víc textu, tím jakoby delší dobou se ta stránka přehrává. Pokud se dostanete na stránku, kde je nějaké video, tak to video je přehráno a takhle až do konce té knihy. Což tohle to je zajímavá možnost, pokud můžete to video dát na YouTube a můžete sdílet s ostatními. A publikovat online znamená, že byste ji publikovali tam na bokry.com pod vaším účtem. Já nevím, jestli tady mám mluvit o využití téhle knihy. Tahle kniha má nepřeverné využití snad ve všech předmětech. Tak buď ji může vytvořit učitel jako nějaký studijní materiál. Lepší možná bude, když tu knihu budou vytvářet žáci jako studijní materiál zase pro další skupiny žáků. Můžete tuhle tu knihu vytvořit, řekněme, jako a využít jako třeba pracovní list, kde napíšete nějaké otázky žákům, ji nazdílíte, žáci na ní pracují, odpovídají třeba na ty otázky nebo plní nějaké ty úkoly, které v té knize jsou. Dá se využít opravdu kdekoliv a zase nezáleží na ničem jiném, než jenom na nějakém našem nápadu. Zase připomínám, je to aplikace, která byla původně prázdná a vy sami si ji potom naplňujete vlastním obsahem. Je to hodně práce určitě, ale myslím si, že to potom za to stojí. Tak a teď jsem se dostala od aplikací, které mohou být v té mobilní podobě, k aplikacím, které jsou online. Přišlo mi líto o nich nemluvit. A jsou to aplikace, které fungují jak z zařízeních se systémem iOS, tak se systémem Android. Jedna z nich je aplikace, která se jmenuje learningapps.org. Když si tuhle stránku dáte do prohlížeče, tak možná bude v němčině. A pokud nechcete pracovat s německými popisky, tak si můžete přepnout do různých jazyků a když kliknete na tuši, tak dostanete další nabídku jazyku, nejenom ty vlaječky, které tam jsou, ale dostanete další nabídku jazyku, takže si ji můžete přepnout do češtiny a budete ji mít kompletně v češtině, což vám určitě pomůže. Co v takhle té aplikaci můžete tvořit. Můžete tady tvořit určité hry. A nejenom, že vy je můžete tvořit, ale můžou je tvořit i vaši žáci. Hry ve smyslu hledej dvojice, hry ve smyslu uspořádej něco do nějaké časové osy, nebo uspořádej to tak, jak to šlo za sebou, nebo doplň do textu nějaké chybějící slovo z nabídky, nebo osmisměrka, nebo Exceso a podobně. Tahle aplikace nevyžaduje žádné extra školení nebo prostě zacházení s ní. To se všechno naučíte sami. Stačí, když si vyberete tu aplikaci, kterou chcete tvořit, třeba ty dvojice, a dostanete tři ukázky, které
si můžete podívat, nějaké nápady, které s tou aplikací můžete dělat. Máte tady vpravo vytvořit novou aplikaci, pokud na to kliknete, dostanete se do takovéhohle prostředí a tady máte pár jedna, kde si vyberete, jestli chcete spojovat text a text, nebo text a obrázek, můžete spojovat text a video, můžete spojovat i audio. Takže tady si vytvoříte tu dvojici, tady jsem vytvořila text a text. Těch dvojic samozřejmě můžete vytvořit, kolik chcete. Možná to úplně nepřehánějte, pak máte tu pracovní plochu hodně plnou a špatně se v tom orientuje. Ke konci té aplikace pak už jenom nastavíte třeba, co se má objevit jako hláška, když to máte dobře vyřešené. Nastavujete, jestli třeba chcete, aby když ten pár najdete a správně ho spojíte, aby třeba z té pracovní plochy zmizel nebo nezmizel. Dokonce je tam možnost navolit tam nějaký pár anebo prostě obrázek či text, který je navíc a do žádného páru nepatří. No a pak už tu aplikaci jenom vyzkoušíte, jestli jste tam neudělali nějakou chybu, což je třeba, může vypadat třeba takhle. A tady vpravo dole potom vidíte ulož aplikaci. Teprve v tuhle chvíli se musíte přihlásit. To znamená, já třeba tuhle tu aplikaci využívám, když děti třeba dokončí nějakou slovní zásobu v angličtině, tak je ve dvojicích, ve trojicích nechám vytvořit nějakou hru, třeba spojování dvojic nebo jakoukoliv jinou, oni si mohou vybrat. A teprve nemusí si tam vytvářet účty, protože já to jako skládám všechno pod jeden školní účet, takže mi po tu aplikaci, tu vytvořenou hru podají. Já se tam přihlásím tím účtem vytvořeným a zůstane to ležet potom všechno pod tím školním účtem. Jak tyhle ty vytvořené aplikace sdílíte? Velice jednoduše, dostanete k ním odkaz, takže prostě můžete za pomoci odkazu sdílet tuhle tu aplikaci se žáky. No a přišlo mi, škoda vám neukázat ještě jednu aplikaci, mluvili jsme tady o nahrávání zvuku v knížce, ale já můžu zvuk nahrávat i velice jednoduše online, tady jak vidíte v aplikaci vocaroo.com, zase funguje v jakémkoliv prohlížeči, ale je velice jednoduchá. Spustíte ji v prohlížeči, kliknete na ten mikrofonek, dochází k záznamu toho zvuku. Tady si ho teď můžete přehrát, nebo ho nahrát znova, anebo uložit a sdílet. To je to save a share. A všimněte si, že to uložení je tady velice a sdílení je tady velice jednoduché. Ona totiž může, ten zvuk může zůstat uložený na tom portále Vocaroo půl roku, takže ten odkaz, který tady získá, a s žáky můžete sdílet, potom může být funkční nebo bude funkční půl roku. Pokud byste si tu nahrávku chtěli uchovat na pořád, tak kliknete na to download a se nahrajete, stáhnete si ten nahraný zvuk v formátu MP3, třeba do počítače nebo na nějaké cloudové úložiště, pak ho můžete nahrát. Využití zase téhleté aplikace může být zajímavé. Teď třeba při uzavření škol žáci psali krátké příběhy v angličtině a kromě toho, že ho napsali, tak ho i v tomhletom prostředí namluvili, sdíleli se mnou ten odkaz, takže jsem se mohla podívat i třeba, jestli se jim daří dobře výslovnost sloves v minulém čase třeba, které jsme zrovna probírali. Tak, jsme na konci prezentace. Přišel čas na vaše otázky. Tak já bych zase, než nějakou otázku do chatu zapíšete, tak bych připomněla, o jakých aplikacích jsme tady mluvili. Mluvili jsme o aplikaci, která vlastně není aplikace, v podstatě jenom o fotografiích a anotování fotografií. Mluvili jsme o tom, že fotografie můžu uspořádat do nějaké koláže, kterou pak můžu opatřit třeba smajlíky nebo textem a můžu ji využít v různých předmětech. Mluvili jsme o aplikaci Fifox, o aplikaci, která je už naplněná svým obsahem a vlastně ji můžu využít jenom pro to, co mi ta aplikace umožní, ale řekli jsme, že je zajímavá, protože mi může prohlédnout to moje zařízení a já pak můžu vědět, jaké senzory to moje zařízení obsahuje.
Mluvili jsme o aplikaci, která je mobilní, ale může být také online, o aplikaci WooCreator. A pak už jsme se podívali na dvě aplikace, které byly online, a to byla aplikace Learning Apps a Vocaru. Asi uvědomuji, že jsme si toho řekli dost a že by asi měl být nějaký prostor na to, abyste si ty aplikace vyzkoušeli. Budu moc ráda, když to uděláte. Taky budu moc ráda, když budete mít třeba teď nějaké otázky a zkusíte je položit. Tak jaké vybavení mají ve výuce žáci? Tak Ivano, úplně nevím, jak teď tu otázku myslíte, takže pokud se bavím o naší škole, tak my máme k dispozici tedy iPady, máme jich asi 140. Učitelé máme společně vytvořený sdílený kalendář, kam si učitelé zapíší, že na tu a tu hodinu chtějí použít tolik a tolik iPadů, já jim je připravím, máme takové kufry, které normálně používáme, prostě kufry, kam se zbalí věci, když chcete někam jet na dovolenou. Takže tam zbalím to množství těch iPadů, které si chtějí učitelé vypůjčit. A oni si je přijdou vypůjčit, použijí je v té hodině, tak o to vypůjčování a tu přípravu těch tabletů do kufrů a pak případně vracení a nabíjení se starám já. Musím teda říct, že jsem docela ráda, že jsme zvolili systém se zařízením iOS, to nabíjení při větším používání dělám třeba, nevím, ve středu a pak je dám nabíjet v pátek. Někdy to vydrží třeba celý týden, záleží to samozřejmě na tom, jak často ten týden nebo ten den si je pak vypůjčují. Rozhodně to nemusím dělat třeba během dne nebo během po jednom dní vypůjčení, to nemusím. Aplikace současně pro aplikace pro tablet i pro stolní počítač. Tak to, co jsme si ukazovali, ty poslední dvě aplikace, vlastně poslední tři aplikace, jsou aplikace, které můžete použít pro tablet i pro stolní počítač. Jsou to aplikace, které jsou online a které v podstatě fungují opravdu v každém prohlížeči na jakémkoliv zařízení. Takže když to vezmu pospátku, bylo to vocaru.com, bylo to learningapps.org a byl to předtím bookcreator.com. Přehled o aplikacích mobilních i online, tak nevím. Můžu nabídnout různé blogy různých učitelů. Třeba iPad ve třídě, iPad ve výuce, co jsem vyzkoušela.cz, dejte mi pevný bod.cz. A jeden, který tvoří ambasadoři e-twinningu, to je itfitness.cz. Zkusím napsat itfitness.cz, doufám, že to píšu správně. To nestíhám. Tam určitě najdete spoustu nápadů. Mezi ambasadory e-twinningu jsou učitelé středních škol, tak tam nějaké aplikace a jejich využití pro střední školy určitě jsou. Jestli používáme Apple TV, ano, používáme Apple TV, ale my teď poslední dobou vybavujeme učebny spíš než interaktivními tabulemi, interaktivními panely a ty, které používáme v sobě, obsahují aplikaci, doufám, že to teď nepopletu, ActiveCast, která vlastně může sloužit místo Apple TV a krásně můžu zrcadlit tablet na tom interaktivním panelu. Ještě možná, no já jsem ten odkaz úplně nenapsala správně asi, protože jsem ho psala, ani nemůže být proklikávací, tak já ho takhle skopíruju teda. Já ho takhle skopíruju a dám ho do chatu. Zpráva iPadu o nahrávání aplikací, no to by byl další webinář. To už asi úplně nemáme prostor. V našem případě u nás ve škole používáme Meraki, i když musím teda říct, že
Každý systém pro správu iPadu, pro nahrávání aplikací byl fajn nebo je fajn, ale vždycky narazím na nějaké omezení, které mě trošku jako brzdí. Ale jinak, takže jenom snad řeknu, že systém Meraki používáme. Víc asi dneska nestíháme. Tak jo, já vám moc děkuji za pozornost. Hezký večer. Ještě se dívám, jestli není nějaká otázka. Snad něco z toho, co jste se dozvěděli, využijete. Nebojte se a klikejte. Mějte se hezky a dobrý a hezký večer.